vypravili na šestidílné mezinárodní mistrovství republiky v supermotu, které začalo ve Vysokém Mýtě. Stejně jako v loni, letos se závodí ve třídách Pitbike, MX Cup, veteráni, čtyřkolky, S2 a mistrovská S1. Té se samozřejmě budeme věnovat přednostně, a protože mistrovství teprve začínalo, zašli jsme za několika jezdci této domácí prestižní třídy. V Mýtě chyběl mistr republiky Tomáš Trávníček, který si nevyřídil včas licenci, a také jezdci Hardbike Racing týmu, kteří dali přednost závodům v Rakousku. Ale všechno už se schylovalo k závodu, takže pojďme se podívat do depa, jak na tom byli největší favorité i ti další. To pro mě první rok, je to nezvyk z té 250. Zatím už mám za sebou jeden závod v Německu, tam se mi dařilo, tak myslím, že to bude dobrý. Co to znamená dařilo? No, je tam velká konkurence, byl jsem v kvalifikaci 7., pak 11. a 6. A to je super výsledek. A největší soupeři na českém mistrovství? Tak asi Vítě Janoušek. Na závody se těším, tak snad to nějak tak bude, pauzu jsem měl, ale teď jsem trénoval, tak ještě jsem začal jezdit na fyzičku, abych měl čtyřkolky, to trvá 25 minut v kuse, takže na fyzice by neměl být problém, a teď jde o tu rychlost a taky technika, no. Minulou sezónu jsme se vlastně na konci sezóny jsme se rozhodli, že u Supermoto zůstaneme. Dostali jsme nabídku od Effenbertu a jedeme zároveň i s plochou dráhou vlastně, takže jedeme Supermoto i plochou dráhou. Jaký je v tom rozdíl? Je v tom obrovský rozdíl, je to úplně jiná motorka, úplně jiná disciplína, ale učím se na plochý dráze zatím, uvidíme co příští rok, teď bude asi rozhodující sezóna letos, uvidíme, jak to dopadne. A co čekáte od českého mistrovství Supermota? Českého mistrovství čekám jako loňský rok nebo předminulej. Budu se snažit jít co nejlíp na mistra, ale samozřejmě konkurence je veliká. Je tady malý síť a uvidíme, jak to dopadne. Letos je vlastně první rok, kdy jedeme celý mistrovství. Loni jsme zkusili asi 2 závody v S2, vlastně jsem přestoupil z motokrosu. Závody se vydařily, dokonce i v družstvech jsme udělali titul mistra republiky, takže to celý tým samozřejmě i partnery navnadilo, a letos to chceme odjet celý. Samozřejmě čím lepší výsledek, tím lepší, no, ale tak asi na bednu, protože jsem měl nějaké zranění a tak, takže to zatím uvidíme. Necháme to na závodech. Poprvé se mistrovství republiky v supermotu zúčastnil známý a úspěšný motokrosař Jindra Hrabica. Stane se to asi s přibývajícími lety a hlavně zdraví se hlásilo, že na ten motokros už to tělo prostě bolí, no, a tak to supermoto tak nebolí, teda zatím. Ještě jsem to pořádně nezahodil, jak se říká, ale hlavně chuť taky vyzkoušet něco nového. Je to velký rozdíl? No, asfalt mi ještě nejde, takže jo, v terénu se cítím dobře, teda, ale ten asfalt ještě těm gumám nevěřím pořádně, no. Jdeme na první jízdu třídy S1. Nejlepší kvalifikaci zajel 16letý junior Milan Citňanský. Spolu s Vítem Janouškem byli také největšími favority závodu, a teď mi dovolte, abych vám představil svého hosta Petra Vorlíčka staršího, otce našeho reprezentanta Petra Vorlíčka. Ahoj, dobrý den. My už jsme ovšem mezi tím viděli start do první jízdy, který se nejlépe povedl Vítu Janouškovi. Milan Citňanský jezdil v této chvíli na 2. místě. Milan Citňanský je svěřenec právě tady mého kamaráda Petra Vorlíčka. Petře, řekni mi něco k němu. Tak Milan začínal na 85 a postupem věku postoupil do 250, kde teda začal jezdit mistrovství České republiky a začal jezdit i německé mistrovství, kde se mu vlastně před 2 lety podařilo udělat titul juniorek, to je do 19 let, vypsaná třída, a letos vlastně poprvé jede celý seriál v S1, jak v Německu, tak i teďka ho vidíme, že jede tady u nás v Čechách. Jede na 450, je to pro něj téměř nové, a oba dva jezdci, Janoušek i Citňanský, se vzdálili zbytku startovního pole. My se teď díváme na souboj o 3. a 4. místo mezi Lukášem Ducháčkem, ten má číslo 111, a Radimem Vavříkem s číslem 34. Došlo tam k předjetí, ale na výborném 6. místě jezdil za nimi Jindřich Hrabica, motokrosař, který si, jak jsme slyšeli v rozhovoru, teprve na supermotardovou motorku zvyká. Tady ho máme. Má svoje klasické číslo 11. Petře, co jsi tomu říkal, že Jindra Hrabica se začal věnovat supermotu?
Mám z toho hroznou radost, protože Jindra patřil mezi naší českou špičku v motokrosu a už jsem měl obavy, že na motoristický sport zanevřel a teďka, když jsem ho viděl, nebo jsem se dozvěděl, že už vlastně začal závodit, protože jsem se potkal tady ve Vysokém Mýtě s jeho otcem a ten mě vlastně oznámil, že Jindra tady, jak z toho mám fakt radost a jak na něj koukám, tak jsem překvapený, že fakt je dobře, že na to, že jede vlastně jakoby druhý závod a snad říká, že po pátý sedí na motorce, tak si myslím, že opravdu jede pěkně a že si myslím, že do budoucna se máme na co těšit. No. Vidíme, že se Milan Sitňanský začal na Víta Janouška velice rychle přibližovat a začínalo to vypadat, že to bude veliká bitva. Zatím se Vít Janoušek pořád držel na první pozici, ale byla jen otázkou času, než se mladý 16-letý jezdec před něj dostane. Jízda netrvala příliš dlouho, má 15 minut plus 2 kola, to znamená něco kolem 20 minut a samozřejmě i špatný start může špatně dopadnout. Teď si díváme na souboj o bronz. Svádělo Erik Provazník číslo 140 a Lukáš Ducháček číslo 111. Pátý Radim Vavřík za nimi už měl větší ztrátu. Provazník však pořád držel Ducháčka za svými zády a to vidíme právě v tomto okamžiku. 140 a za ním číslo 111. Takhle jezdci dojeli až do cíle. Byly to vlastně takové dvě dvojice, Janoušek a Sitňanský na prvním, druhém místě a tady tihle dva jezdci na třetím a čtvrtém místě. Ten souboj pokračoval vlastně až do posledního kola, tam se potom Erik Provazník přeci jen svému soupeři trochu vzdálil. A tady vidíme proč, protože Radim Vavřík trochu chyboval. My jsme se vrátili na čelo, pořád jezdil na prvním místě Vít Janoušek a na druhém Milan Sitňanský, ale teď se podívejme, co se stalo na konci cílové rovinky. Teďka Milan využil výborného výjezdu ze zatáčky, kdy si už jako Víťu trošku nadjel ještě před samotnou zatáčkou a potom vlastně jakoby ve stínu, to znamená v tom závětří, se dostal potom na jeho úroveň a na brzdy ho předjel před zatáčkou. Nic už mu nestálo v cestě a Milan Sitňanský si přijel pro svoji první životní vítězství. No, mám radost, protože za prvé se to podařilo Milanovi, trénink se vyplatil a soustředěnost a hlavně, že taky při špičkových výkonech se nechá předjíždět bez jakýchkoliv kontaktů. Myslel jsem si, že to bude lehčí, měl jsem špatný start, snažil jsem se držet Víti, ze začátku mi ujížděl, pak jsem ho docvak, ale furt jsem ho nemohl předjet, pak se teda povedlo a už jsem to udržel do cíle, takže jsem spokojený. Držíte se za nohu, co se stalo? V kvalifikaci jsem měl pád, vlastně za skokem mi vypadl kvalt a šel jsem přes dítka, takže jsem si narazil levou nohu, levý stehno a už na to bude dobrý. Start se povedl, ale nakonec jste to neudržel. Neudržel, Milan je dobře, je rozjetý z Německa opravdu a neměl jsem na něj dneska. Třetí místo, ale nebylo to tak úplně jednoduché. Nebylo, povedl se mě docela start, v kvalifikaci jsem byl na pátý pozici, odstartoval jsem hned třetí, chvilku mě kluci zlobili za sebou, ale ukázal jsem jim, že to zadarmo nebude a budeme se snažit trénovat dál. Než se dostaneme ke druhé jízdě třídy S1, tak si pojďme podívat, co se ve Vysokém Mýtě dělo i v dalších třídách. Začínáme pitbajky. Nejrychlejší kvalifikaci zajel Adam Bayer, ten má startovní číslo 99, vidíme ho tam s tou červeno-bílou kombinézou, rovnou ze startu vypálil na prvním místě a to první místo už vlastně neopustil. Za ním jezdil potom Karel Bayer a Filip Schmid. Ve druhé jízdě potom Karel Bayer nedojel, takže se neobjevil v tom celkovém hodnocení pitbajků. My se ještě podívejme na Adama Bayera. Loni jezdil nejlépe na pitbajku Filip Neuwirth, který ovšem letos v tomto seriálu nestartuje a Adam Bayer už si jel pro vítězství v první jízdě. Také ve druhé jízdě zvítězil tedy Adam Bayer a druhý skončil Jiří Vosáhlo, ten má startovní číslo 117 a v této chvíli jede někde za Adamem Bayerem. Třetí potom byl Robert Votoček. Jezdci už se blížili k cíli. Pitbajky startovaly na 10 minut plus 2 kola, tedy dvakrát 10 minut plus 2 kola. Vidíme i další jezdce startovního pole.
Ta jízda skutečně nebyla příliš dlouhá a to už jsou stupně vítězů. První Adam Bayer, druhý Jiří Vosáhlo a třetí Petr Marek. Jako další přišla na řadu veteránská třída společně s MX Cupem, ale těch jezdců MX Cupu na velkých pneumatikách tam moc nebylo. Startovní číslo 14 měl vítěz kvalifikace Jiří Lovětinský. Jirka ten v letošní sezóně jezdí velmi dobře, hodně trénoval a při jeho opravdu věku 46 let je neuvěřitelný fyzická kondice, rychlost, uvažoval o startu v S1, ale potom se to rozmyslel, protože samozřejmě už nějaké zranění má za sebou a každodenní živobytí, práce v dílně, takže jede veterány a opravdu si to užívá. Myslím si, že i diváci byli spokojení, protože fakt jede pěkně, soupeřům ujíždí opravdu. Jiří Lovětinský je také takový tréninkový sparring partner Petra Vodlička mladšího. Tady se díváme na Milana Sitňanského staršího, otce toho mladého 16letého chlapce, který zvítězil v první jízdě třídy S1 a také jeho tátovi se dařilo. Jezdil na druhém místě v první jízdě a nakonec to dokázal i v jízdě druhé. A toto už je vítěz MX Cupu Jan Berger, vidíme tam hlavně ta hubená velká kola motokrosová s obutím a stupně vítězů, celkové stupně vítězů Jiří Lovětinský, Milan Sitňanský starší a Roman Majer. Dále přišly na řadu čtyřkolky, těch vidíme, že nebylo příliš moc, ale závody to byly pěkné. Ty čtyřkolky jsou obrazově strašně zajímavé, tak jak jezdí v zatáčkách, je to opravdu velký závod. Na prvním místě jezdil Petr Polák, stalo se tak v obou jízdách. Po špatném startu se na druhou pozici dostal potom Radek Procházka, ale nakonec byl z první jízdy vyloučen. Ve druhé jízdě potom Petr Polák zopakoval své vítězství a my už se potom podíváme na celkové stupně vítězů po dvou jízdách, tedy dvoje vítězství Petr Polák, druhý Miroslav Stupka a třetí Milan Piskáček. Třída S2 je nejobsazenější třídou Mezinárodního mistrovství České republiky. Já si myslím, že v dnešní době je úplně na obdiv, kolik se sešlo jezdců a překvapila mě i samotně můj názor je vysoká úroveň závodu S2. Číslo 94 měl vítěz obou jízd Radek Grulich. Taky bývalý motokrosář. Oni zkoušel jezdit na vyťazkách, letos přešel na malý kola, něčemu to opravdu jde. Z toho má dost, taky si to užívá. Ve druhé jízdě ovšem na startu upadl Tomáš Sulek a nakonec toho bylo zlomené zápěstí, musela přijet sanita a start se už bez Tomášovy účasti opakoval. Celkové stupně vítězů třídy S2, první Radek Grulich, druhý Jan Drkoš a třetí Filip Neuwirth. A teď už se vracíme ke třídě S1, k té mistrovské a hlavní třídě, kde se udělovaly body do Mezinárodního mistrovství České republiky. Jak jsme viděli dříve, zvítězil v první jízdě Milan Sitňanský mladší, na druhém místě skončil tady s číslem 51 Vít Janoušek a dalo se předpokládat, že i ve druhé jízdě budou mezi sebou soupeřit hlavně tito dva jezdci. Ovšem, Milan Sitňanský se tentokrát dostal okamžitě na první místo a vlastně bylo rozhodnuto. To nádherný start, bych řekl, že je úplně bezchybný. A Milan už od prvního kola si vlastně udržuje určitý náskok před Víťou a pomalonku se začíná vzdalovat, protože samozřejmě je klidnější, jde se mu líp, protože si může v klidu vybírat stopu. Vítě Janoušek se snaží samozřejmě Milana se udržet a tím si vytvářejí před Lukášem Ducháčkem a Radimem Vavříkem pomalonku náskok, takže se oba dva sklidní a pojedou dál. Vítě je dobře, že závodí, taky měl loni smůlu, měl zranění, myslím si, že to je náš velmi dobrý jezdec, talentík, měli problémy a díky vlastně týmu Radima Vavříka se k závodění dostal zpátky a závodí, zkouší plochou dráhu, jede dobře, myslím si, že taky předvedli krásný souboj. Opravdu hezký závody udělali podle mého názoru.
Ovšem ten rozestup mezi Sitňanským a Janouškem se čím dál tím víc zvětšoval. Dá se říct, že tak něco kolem vteřiny na kolo. Tady se můžeme podívat na krásnou studii Milana Sitňanského. On na tom skutečně jede už jako veliký zkušený závodník. Jsou vidět ty zkušenosti z německého mistrovství i z tréninku tady s Petrem starším i mladším. Hlavně je vidět chuť teda, protože co si myslím, že je strašně důležitý, že někdo chodí na tréninky, že musí, a u Milana je vidět, že opravdu chce, že ho to opravdu baví, a jak říkal, on to má v krvi, protože jeho tatínek závodí od jak živa, jak to řekl, jo. To řekl ještě jako malý chlapec. My se ovšem díváme zase na startovní číslo 11 na Jindru Hrabicu, který v této jízdě skončil pátý, a to si myslím, že při jeho premiéře byl opravdu výborný výsledek. To by nikdo nečekal, podle mého názoru, protože přece jenom přechod z motokrosu na supermoto na asfalt. Jindra sám říká, že ještě pneumatikám úplně nevěří, a tam byl pád. Zdeněk Mikšelský tam upadl a přišel o ten boj o 5. a 6. místo. Ale nic se nestalo, i když ho to jistě bolí, tak se mohl zvednout a pokračovat dál. 34 Radim Vavřík na 4. místě, vynikající čas v kvalifikaci, 3. místo měl. Radim jede velmi dobře. Myslím si, že si to taky užil, že je spokojený s výsledkem. Jeho zkušenosti taky samozřejmě z motokrosu, jak jinak. Teď už jsme se dostali ke 3. pozici a 3. ve druhé jízdě, a nakonec i celkově byl Lukáš Dukáč. Lukáš taky si myslím, že udělal kus práce přes zimu, že neseděli s rukama v klíně, protože už loni na podzim vystrukoval růžky, začínal v chybu, si pamatuju, že už jel pěkně, a teďka se jim to povedlo, je to dobře. Před ním už byli jenom ti dva nejlepší. Na druhém místě skončil v obou jízdách tedy Vít Janoušek. Loňský začátek sezóny ho nezastihl v nejlepším, protože byl zraněný dlouho, pak ke konci sezóny zajížděl nejlepší výsledky, porážel i úřadujícího mistra republiky Tomáše Trávníčka, a myslím si, že by jeli vyrovnaný závod i zde, kdyby tu samozřejmě Tomáš Trávníček byl. Ovšem před ním jezdil ještě jeden jezdec, a to byl Milan Sitňanský mladší, který nakonec v posledním kole získal 14,5 sekundový náskok, a to byl skutečně výkon hodný dospělého jezdce. To byl teda, protože opravdu Milan mě udělal radost. Nepřeháněl to, jel úplně cílevědomě, pravidelně. Opravdu myslím si, že na jeho jízdě nebyla chyba. Samozřejmě určitá razance ještě tam jako chybí proti absolutní špičce, ale fakt jde pěkně. Opravdu myslím si, že to je naděje. Dneska se mi v druhé jízdě povedl hodně stát. Udělal jsem si náskok a pak jsem to jen tak udržoval do konce a byla to úplná pohoda ten druhý závod. Snažil jsem se co nejlíp a prostě to nevyšlo, no. Dokonce zbývalo asi ještě 5 nebo 6 závodů, byl to první, tak snad to bude lepší. No, v první jízdě jsem pokazil start, tak jsem jel ze zadu a nakonec jsem se dostal na 4. místo, ještě jsem tlačil na 3., ale v posledním kole jsem udělal chybu a už to nevyšlo. Ve druhé jízdě to naštěstí bylo lepší, no už. Ještě celkové stupně vítězů: první Milan Sitňanský, druhý Vít Janoušek a třetí Lukáš Dukáček. Nashledanou zase příště u Supermota. Díky, nashledanou.